Som veľmi rád, že môžem byť s vami. A to bude čeština s nejakým anglickým, americkým sízvukem, takže to bude ešte náročnejší pro vás. Ale jak Maruška říkala, ja si myslím, že úplne poprvé mám vyučování na východní Slovensko. Cože, takže to je obrovská výsada pro mňa. Takže... Ale pověst od vás jsem slyšel dlouho. Všichni říkají, že čím více člověk je na východě, tím otevřenější jsou lidi, zřelejší, srdečnější. Je to tak? A inteligentnější, krásnější, obdarovanější, spousta věcí. Takže já si myslím, že budeme mít skvělý víkend spolu s vámi. Taky máme velmi zajímavé témata, 25+. A já si myslím, že Kompas dělá takové konference poprvé. A vidím, že někteří z vás máte 20++. A já jsem jeden z nich. Takže když jsem přemýšlel o tom, o čem budeme mluvit tento víkend, já jsem našel svůj deník, nějaký starý. Vidíte, že je to trochu rozbité. A ten deník jsem začal používat, když mi bylo 26 a skončil jsem, když mi bylo 35, protože jsem dostal počítač a přestal jsem být schopen ručně psát. Takže je to trochu rozbité, protože jsem to nosil všude. Takže jsem to prolistoval. Bylo to hodně zajímavé. Nemůžete být. To je v angličtině a jinak nepustím z ruku. Ale zjistil jsem spoustu zajímavé věci. Když si vzpomínám zpět na léta 25+, tý 10 let, 25 až 35, a tam jsem zjistil spoustu zajímavé věci. A byla to velmi dobrodružný období mého života. Spousta věcí se změnilo. A třeba když člověk je mladší, hodně studuje, chodí na škole 12 let, další 4 let a někteří z vás museli jste něco opakovat, ti, kteří nejste z východu, takže ještě více roku jste studovali. Ale konečně, když člověk má 23, 24, 25, může pořádně pracovat a něco dělat. A nejen sedět celý den a poslouchat a napsat věci, můžeme něco dělat. A navíc nějaké peníze chodí na účtu, což je zázračný věc, které je úžasné. A člověk konečně může koupit něco, nějaký nábytek, zařadit svůj vlastní byt a pak zjistí, že ty peníze nestačí. A je to fakt dobrodružství. Pracovat je úžasná věc. A vzpomínám si svůj první práce a jak jsem se cítil hrdý na to, že vedu lidi a mám nějaké zodpovědnosti, které nesu. A dělám něco, které nechá nějaké stopy po sobě. To není jenom, že sním o budoucnosti, ale vytvořím současnosti. Něco dělám. Takže to je úžasná doba. Práce začíná. Další věc, která se změnil, byl, co jsem prožil v církvi. Já jsem vyrostl v církvi, moje rodiče byli misionáře, já jsem se narodil na Filipínách, takže jsem byl kolem věřící celého života. A vzpomínám si, jak to bylo na besíce, že člověk moc nevnímá, co se děje v církvi, jenomže jestli může hrát, dělat nějaké hry. Potom na dorost, zase hry. Pak mám na mládež, hodně zaměřený na vztahy. Ale vždycky ten pohled byl, že církev jsou ty dospělé. A já jsem nějak vedle. A potom člověk je sám dospělý. A já jsem měl pocit, že konečně jsem součástí církvy. Já můžu konečně nést nějaké zodpovědnosti a nejsem v mládeži. Já jsem dospělý člověk. Možná, že někdy budu požadán, abych kázal nebo něco takového. Takže to se změnilo, moje úloha v církvi. A taky jsem všiml, že když to čtu tady, že moje vztahy byly nějak jinak. Že když člověk je na škole, ty vztahy jsou nové a možná nejsou úplně hluboké, protože člověk teprve poznává sám sebe. Ale když člověk je zrálejší, pak může mít skutečnější vztahy, hlubší, upřímnější, takové vztahy do konce života. To poznám, když to čtu. A pak další oblast, která byla moje nejoblíbenější, když jsem četl, je, že a já jsem dlouho sněl o tom, že poznám někoho, se kterým můžu být do konce života. Nějakou ženu.
A když člověk o tom přemýšlí a je mladší, to je teoretická věc, že takové sen. A někdy to bylo těžké si představit, že se stane skutečnost. Ale já velmi dobře si vzpomenám, když jsem měl přátelství s koní, které najednou vyrostlo na něco víc. A já jsem začal přemýšlet o tom, konečně jsem se setkal s člověkem, se ženou, se kterým bych mohl strávit zbytek života. A vzpomenu si, jak moje srdce začal trochu více rychlejší být a tak to znamená manželství, vstup do manželství. A stalo se to. Stalo do dneska, si vzpomínám naši svatbu a ten pocit, jak jsme jeli dál z té svatby a jsem říkal, vedle mě je moje žena. To je moje žena. Já mám ženu vedle sebe. A navíc všichni hranice, které jsem velmi pečlivě držel do té doby, se posouval. Dobrém. Že, víte, co mám na mysli. A to je úžasné. Takový vztah, který je blízký, kde je intimita, otevřenost. Úžasné. Ale a když čtu té knize, taky poznávám některé další věci. A často čtu, jak jsem prožíval zklamání a frustrace. A někdy opakování. V některé z těch stejných oblastech, které jsem už pojmenoval. Třeba v práci, já jsem často psal, já nestíhám. Ta práce je příliš moc. A skončím dne a mám pocit, že můj seznam úkolů je mnohem větší než mé kapacity. A měl jsem pocit, že nezvládám všechny věci. A taky, že někdy jsem přemýšlel o tom, že už jsem se vybral nějakou práce. Takže to znamená, že moje možnosti jsou užší, když člověk je na škole, má všechny možnosti otevřené. A moje otázka byla, vybral jsem si správně? Protože čím dál jdu v životě, tím se užuje moje možnosti a mám správné práce a ty peníze opravdu nestačí. A ta práce je náročná a někdy 8 hodin denně a jenom nějaký občas dovoleno. A začal jsem prožívat frustraci. To je jako v práci jsem měl pocit, že jdu do kruhu. Mám jeden cíl a pak jdu a je nějaký další cíl. A pak nějaký další cíl, že? A v skutečnosti to vytvoří kruh. Že i když chodím, mám pocit, že jsem na stejném místě v práci. A nevím, jestli vy to někdy prožíváte. Práce. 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 A v církvi někdy to bylo podobné. Že jsem seděl a jsem poslouchal kázny, které už jsem slyšel spoustakrát. A jsem říkal, nic nového. Zpíváme stejné písni, stejný program, aspoň na mládeži jsme mohli trochu blbnout, ale tady ne, v církvi jsme dospěli a všechno je tak nějak úzké a já jsem měl sní o tom, jak by mohl vypadat naší sbor, ale někdo jiný to vede a možná, že má jinou představu. Takže ve sboru hodím do sboru, že pak jdu doma, pak znovu do sboru, že? Pak další kázání. A vypadá jako stejná věc znovu. A frustrace jsem často prožíval. A někdy to bylo podobné v přátelství. Protože i když moje přátelství byly velmi silné, taky čím dál člověk jde v přátelství, zjistí, že přátelé nejsou dokonalé. A někdy oni nás zranuje a zklamuje. A někdy jsem měl pocit, že jsem byl více opatrný v těch vztazích. A možná, že měl jsem větší vzdálenost v některé věci, protože jsem prožil zklamání a zranění a nechtěl jsem to opakovat. Takže podobné moje přátelství jsou. A jsou stejné. Ty přátelství stejné přátelé, stejné řeči, stejné předměty, do kruhu další cíl, ale zase jenom do kruhu.
pak ta oblast manželství. Ta úžasná oblast manželství. Úžasné. Ale, jestli čtete tady, budete poznačit, že byly období podobné, takové stagnace, že jsem říkal, náš manželství je skvělé, ale mám pocit, že nerosteme. Že je to pořád stejné. A navíc, že jsou věci, které možná mě nevadilo na začátku, které začíná mě lezet na nervy. Já jsem viděl, že Connie to prožila stejné. Že některé věci, které ona říká, tak to je můj milovaný muž, všechno je dokonalý, pak nebyl jsem úplně dokonalý. Ona to dala na jevo. A zase takový kruh a stereotyp. A zvláštně je, že v tom období 25 až 35 nebo nějak, je období dobrodružství, nové věci, ale velmi snadné můžeme dostat do kruhy. Takové stagnace, kde věci, které začaly dobré, začínáme prožívat jako rutiny a máme pocit, že náš sbor nebo náš účast ve sboru nejde dál, že nepokračujeme dál, že naše manželství je na mrtvým bodem, nebo naše nemanželství, že tím, že nejsme v manželství, je na mrtvým bodem, že ještě jsme nenašli partnera. A když jsem o tom psal, já jsem psal o frustrace a zklamání a nevěděl jsem přesně, co jsem dělal. Prožíváte to někdy? Něco podobného? Takové stagnace, chození do kruhu. A pak jsem říkal, že jsem pořád mladý a co to bude znamenat do konce života, jestli ten kruh pokračuje dál. Mám jenom smířit s tím, že život je takhle? Nebo je tam něco víc? A než pokračujeme dál, bych chtěl, aby každý trochu přemýšlel o tom, kde vy jste teď. A já jsem pojmenoval 4 důležité oblasti. Jeden je práce, další je církev, další je přátelství, další je rodina nebo manželství. A jestli hodnotíte tyhle oblasti, kde máte pocit, možná, že nemáte pocit, že tam je nějaká stagnace, ale je nějaká jeden z těch oblastí, nebo více z těch oblastí, kde prožíváte teď, že jdete do kruhu? A že to vypadá jako stejná věc, stereotypní a nějak stagnace? Takže bych chtěl, abyste chvilku o tom přemýšleli. A potom, abyste byli upřímně s tím člověkem, který je vedle vás. Možná, že ho nebo jí už znáte, nebo možná, že ne, ale bych chtěl, abyste vytvořili dvojice, abyste říkal upřímně, jestli jeden nebo více z těch oblastí je funguje jako kruh teď, že spíš máte pocit, že dáváte toto energii, ale v skutečnosti je to takové stagnace. Takže můžete to sdílit s tím člověkem? Bože, říkáte, ne, všichni 4 oblasti jsou v pořádku. Tak v pořádku. Já vás nechám, abyste to sdíleli, přemýšleli. A pak upřímně s tím člověkem, který je vedle vás, říkal, jak to vypadá s vámi. Takže teď máte nějaký chvilku na to.
Takže další otázka. Jestli je nějaká oblast, ve které prožíváte stagnace, nebo že jdete do kruhu, jak to na vás působí? Jak to ovlivňuje vás? Jak to prožíváte? Můžete tohle sdílit tomu člověku, který je vedle vás? Jak to prožíváte? Jak to působí na vás? Jak to má vliv na váš život? Takže i když jsme velká skupina, já bych rád slyšel jenom pár věcí. Jak to působí na vás, když prožíváte, že v nějaké oblasti je stagnace? Nebo chození do kruhu? Žádný posun, žádný pokrok. Jak to prožíváte? Jak to má vliv na vás? Někdo? Pocit bezmocnosti. Skvělé. Co ještě? Apatie. Protože máte... Vložit do toho více energii, když ten výsledek je stejný? Proč? Jako ty, co ještě? Frustrace. Aha. Unáva. Člověk je... Nechutěně. Nechutěné. Ztráta motivace. Co ještě? Rezignace. Takže jestli to tak je, tak nemám volbu, nemůžu nic s tím dělat. Jo? Bez naděje. Ztratíme naděje. Asi musím smířit s tím. Nebude nějaká změna. Další věc? Zlost. Smutok. A víte co? Vy jste, většinu z vás, jste stále mladí, ale tenhle pocit může zůstat do konce života. Jsou lidi, kteří stagnuje kolem 30 let a zůstanou v tom do konce života. A to nechcete, že? Nechcete. A potom poznáte staré lidi, kteří jsou ještě více neschucení a frustrovaní. Takže je důležité, a to byla moje otázka, když jsem napsal některé z těch poznámek, jak musí být nějaká cesta ven z toho kruhu. A musí být nějaký způsob, jak znovu najít naděje a získat znovu motivace, dostat zpátky na cestu změn nebo růst, dobrodružství. A co to přesně je? Jedna možnost je najít někoho, který je starší a má zkušenosti z toho a řekne přesně nějaký návod. To jsem prožil. A my máme starší lidi tady, které mají už zase příklady, třeba Dráho nebo Peťo a další. Ale taky máme Pavla s námi. Já bych chtěl se podívat na jeden text, kde Pavel může i dneska mluvit k nám. A doufám, že máte Bible, protože celý víkend budeme pracovat s Božím slovem. Já jsem přesvědčen, že silný nástroj pro naši změnu je Boží slovo. A já bych chtěl, abychom otevřeli knihu Koloským. První kapitole. A naša otázka je, jestli je nějaké tajemství. Nějaké řešení, které jsme neuchopili. Něco skrytého, které jsme zanedbávali nebo přehlíželi. A Pavel tady mluví o své službě a 24 on začíná mluvit. Proto se teď raduje ve svých
utrpení pro vás. Utrpení, ale v tom má radost. Neboť na svém těle nesu část Kristových soužení, jež má nést jeho tělo, totiž církev. Jejím jsem se stal služebníkem podle pověření, které mi Bůh udělil, abych vám plně vyjevil Boží slovo. A pak on pokračoval, toto tajemství, on říkal, že já hodně pracuji na to, abych zvěstoval nějaké slovo, nějakou pravdu, a toto tajemství bylo po věky a poklone skryté. Takže dlouho to bylo skryté, schované. Nyní však bylo zjeveno jeho svatým. Takže to znal na mě. Jím, a to mezi pohání, že se Bůh rozhodl svět bohatství toho slavného tajemství. On stále mluví o tajemství. Jako když máš bubení, které připravuje tě na nějakou velmi důležitou zprávu. Tajemství, tajemství, skryté tajemství, teď je to zjevené. A to tajemství je, Kristus je ve vás. Kristus je ve vás. To naděje slávy, naděje slávy. Jeho kážeme ve vší moudrosti, napomínáme a učíme každého člověka, abychom každého člověka přivedli k dokonalosti v Kristu. To je co, oč usiluje a bojuje veškeré sílu, které on ve mně mocně působí. Takže nevím, jestli jste všimli, že jsem chodil kolem nějaké křeslo, které byl uprostřed toho. Že často chodíme kolem něco, které stále tam je, ale nevnímáme, že tam je. To je takové skryté tajemství, my si myslíme, že to my víme, ale nevíme to úplně. A on říkal, já, Pavle, všechno moje úsilí uložím do jednou věc, abyste vy rozuměli to tajemství. On to říkal, tajemství je první věc, Kristus ve mně. Kristus ve vás. Kristus ve mně. A ta druhá tajemství, on říkal, je já v Kristus. Abychom uvedli všichni dokonalé v Kristus. Kristus ve mně, já v Kristovi. Co to přesně znamená, že my to víme, že? Nebo víme to? Víme to? Víme, co to znamená? Nebo nevíme, co to znamená. Proč pro Pavle to bylo tak důležité? Že on říkal, že všechno můj úsilí vložím sem. Abyste poznali Kristus v nás. Takže asi musíme se zastavit toho, protože a začínáte říct, ale to nemá žádné souvislosti s přátelství, manželství, práce a jiné věci. Možná se uvidíme. A možná budeme překvapeni. Kristus v nás, co to přesně znamená? Kristus ve mně. Asi musíme se vrátit a něco vidět o tom, co on říkal a předtím. A začínáme, takže zpátky 15. verš. Kristus ve mně. Co to znamená? Kristus. Často, když přemýšlím o Ježíšovi, to je Ježíše, které přináší dary na Vánoce. Takže malé dítě, my se těšíme na to, protože s ním přichází skvělé dary. Nebo máme nějaké malé kříž, které nosíme u sebe, nebo jestli pozveme Ježíši do naše srdce, to znamená, že on musí být dost malý, aby tam vlezl. Přebyval. Ale 15. verš, on je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. A ten člověk, ten člověk, ten to slovo obraz, možná je ještě lépe přeložený odraz. To neznamená obraz jako malý obraz, ale odraz. Takže to znamená, že když si podíváme na Ježíši, to je jako zrcadlo, ve které vidíme přesně to, co je Bůh. I když nemůžeme se dívat na Boha, když si díváme na Ježíše, všechno, co je v Boha, je v Ježíši. Což je, tak to je hodně. Dokonce vidíme dál, a 19. verš. Bohu se zalíbilo,
všechnu plnost sloužit v něm. Takže úplně všechno, čím je Bůh, je v Ježíši a Kristus je kde? Ve mně. Tak to je dost velká věc, která je ve mně, že? Kristus, ve které je celá plnost Boží. Ale neskončí tam, on pokračuje dál, říkal, on je prvorozený všeho stvoření, takže to znamená, že on byl stvořený, že? Ne, to znamená, že on byl prvorozený Boží, protože on pokračuje dál, říkal, vše v nebi i na zemi bylo stvořeno jím. To, co je vidí, i to, co nevidí. Trůny i panství, vlády i mocnosti. Všechno, vše v nebi i na zemi. Vše. To znamená, že tohle židlo stvořil Ježíš. Protože tam je napsáno všechno, že? Ten, tohle hotel stvořil Ježíš. A pak vy říkáte, ne, nějaký muž v nějaké tvarně vyrobil tohle židle, hotel byl postaven nevím, nějaké firmě. Ale kdo stvořil ty lidi, kteří to dělali? Kdo stvořil tu hmotu, se které je to všechno postavené? A jako všechno pochází od něho. Takže to znamená, nedotýkáme žádnou věc, na které není jeho dotek předtím. Jako on, někdy máme pocit, že je nějaký duchovní svět, kde je Ježíš, a pak nějaký fyzický svět, ve kterém musíme bojovat, a nevidíme žádné spojení, ale celé fyzické svět pocházel od něho, on je stvořitel. Ale nejen to, co vidím, to se vidí i to, co nevidí. To znamená, že moje moce, které někdy nerozumím, on to stvořil. Moje myšlenky, které nejsou vidět, on to vidí, on umožnil, abych přemýšlel. Dokonce i duchovní mocnosti, které nevidíme, andělé, démony, a tma, která nám nastlačí někdy, my to nechápeme, on to vládne, to je pod jeho kontrolou. Navíc vlády i mocnosti. Takže to znamená, že vláda na Slovensku on stvořil. Tak to vypadá, že? A vy jste se mysleli, že vy jste to zvolil, nebo někdo jiný, protože vy jste nevolili. Tím ne, nevím, jak jste volili. Ale je vidět, že Pavel chtěl popsat, že Ježíš je nade všem. Nemůžeme říct, hele, ta vláda, co oni dělají, a pak my jsme bezmocní v té vládě, nebo naše šéfové v práci, nebo vedení sboru, který je tak mocné, a my nám... Tak Ježíš má větší moc, než jakýkoliv moc. A kde je Ježíš? Ježíš je... Kristus je ve mně. Kristus je ve mně. To je tajemství, že? Jak to uchopíme? Skrze něho i pro něho bylo stvořené vše a on přejde vším a jím všechno stojí. Takže on přejde vším a jím všechno stojí. A já jsem velmi rád na škole studoval fyziku, protože velmi rád zjistím, proč věci fungují a jak. A jeden oblast, který pro mě byl těžký, když jsme studovali atomová fyziku, věci, které vůbec nejsou viditelné. A oni začali popsat, jak atom drží dohromady. A říká, že v podstatě neví. Tam je nějaká silná nukleární síla, která drží atom dohromady. Je to nejsilnější síla, která existuje. Oni přesně nerozumí, protože ty elektrony točí tak rychle, že by měli, všechno by měl jako rozpraskat nebo něco, nezůstat dohromady, ale jaká síla to drží dohromady. A
pak jsem studoval astronomii a další zajímavá věc je, že ve vesmíru je nějaká temná hmota, dark matter. A oni říkají, že 85% vesmíru je temná hmota. Co je temná hmota? Oni nevidí. Člověk nemůže to změřit, nemůže to vidět, ale říkají, že musí, něco musí být, které drží vesmír pohromadě. Protože když počítají ty hmoty těch různých planetí a tak dále, říkají, že to by měl velmi rychle letět jak takhle, jako úplně být likvidovaný a něco to drží dohromady. Nějaká neviditelná síla. A jim všechno stojí. V angličtině je to napsáno, on drží všechno pohromadě. Jako on to drží. Což je zajímavé, že jestli je nějaká oblast, kde my máme pocit, že všechno nedržíme pohromadě naši rodinu, nedržíme pohromadě naši práce nebo naši budoucnost. A v Kristus věci drží pohromadě, které by normálně by měly letět ze sebe a nezůstat pohromadě. Takže on je stvořitel. On je hlavou těla církve. Takže to znamená, že váš pastor není hlava církve. Staršovstvo není hlava církve. Biskup není hlava církve. Předseda vaše denomáce není hlava církve. Ježíš je hlava církve. A navíc, podle něho, je jenom jedna církev a to jsou všichni lidi, kteří patří do jeho rodina. A on je hlava. On je hlava. A kde on je? On je ve mně. Hlava církvi je ve mně. To je tajemství, že? Co s tím dělám? A mimochodem, nevím, jestli spojit to, a ještě možná neumíme. Budeme muset ještě s tím pracovat. On je hlava církvi, on je počátek a prvorozený z mrtvých. On je počátek. To znamená, že on umí věci nastartovat, které ještě neexistovaly. Jestli něco nefunguje a potřebuje být nastartování, on je počátek, umí věci nastartovat. On je prvorozený z mrtvých. On umí věci vzkřížit, které jsou mrtvé. Takže jestli máš pocit, že potřebuješ, aby něco bylo znovu nastartování, nebo něco, které umíral a vypadá jako úplně mrtvý, není naděje, on to umí vzkřížit, on to umí začít. Kristus. Bohu se zalíbilo všechno plnost sloužit v něm a skrze ně se sebou směřit vše. Krví jeho kříže jim samým pokoj způsobil tomu, co je na zemi i na nebi i na zemi. A teď začínáme mluvit o tom, že já jsem v Kristovi. Protože když jsem byl vložen do něm, on něco s tím dělal. On mě smířil s Bohem. On je smířený. Přinesl pokoj, co je na nebi i na zemi. A když se vrátíme dříve, vidíme i některé drobné věci, které s tím souvisí. A jestli se podíváme zpát na 12. verš, on říkal, on děkoval Otci, který vám umožnil podíl na dědictví svatých ve světle. On nás vysvobodil z nadvlády temnoty a přinesl do království svého milovaného syna. Takže když vy jste přijali Kristus, byli vložen v něm. A někdy jedna věc je, že jsme byli smíření s Bohem. To znamená, že naše hříchy byly zaplaceny. Moje nedostatek v práci, moje neschopnost zvládnout věci, ty chyby, které moje žena viděla, velmi jasné. Můj zraněný, které jsem měl ve přátelství. On to vzal na sebe, všichni moje dluhy a vzal ji na kříž a zaplatil ji. Ale nejen tohle. Někdy máme ten obraz, že podobně jako nějaký bohatý král se setkal s člověkem, který hodně dlužil a nabídl, že zaplatí ten dluh. Ale to není ten obraz, který máme v písmu. Ten obraz je
je ženík a nevěsta. My jsme ta nevěsta, i my muži jsme ta nevěsta. A my jako nevěsta jsme byli plné problémy, plné síchu, obrovský dluh jsme měli na sobě, ale ten ženík, ten král nás zamiloval a vstoupil s námi do manželství. A manželství znamená, že všechno, co my máme, dostane on. Všechno naši dluh on dostal a tím, že je bohatý, zaplatil za všechno. Ale navíc všechno, co on má, dostaneme my. Takže není jenom, že jsme na nule, ale máme boží bohatství, Kristovo bohatství. Tam je to napsáno, že umožnil podíl na dědictví svatých ve světle. Máme obrovské dědictví, o kterém často nevíme. On nás vysvobodil z nadvlády temnoty a přinesl do království svého milovaného syna. Království. Takže to znamená, že není jenom, že patřím k němu, ale on má nějaký plán, on má nějaký království, které buduje a já jsem součástí toho. To království není království temnoty, ale to je království světla. A jsem součástí jeho plánu. V něm se nám dostal výkoupení, totiž odpuštění hříchu. A pak se vrátíme 21, přeskočíme to, co jsme četli. I vás, které jste mu kdysi byl cizí a svými myšlenkami i zlými skutky nepřátelství, nyní již usměřil. Nevím, jestli já jsem vám už říkal, že já jsem vyrostl v církvi. A nějakou dobu jsem měl pocit, že Bůh něco získal, když mě vyhrál. Protože já jsem dost dobrý člověk. Já jsem nekouřil a nebral jsem drogy. Jsem poměrně slušný a nedělal jsem takové blbosti. Ale Boží slovo říkal, že já jsem byl cizí a svými myšlenkama a zlými skutky nepřátelství. I všichni z nás, nikdo z nás nezasloužil Boží dar. Není, že on se podíval a říká, to je velmi perspektivní člen mé rodiny. A to je úžasný potenciál do mého království. Jako tam ten člověk, vím, že se snaží. Když on se podíval na mě, viděl, že jsem v nepřátelství vůči němu. A já jsem cizí. A já jsem zlý. A tím pádem všechno záleželo na něho. A kdyby to záleželo na mě jenom 1%, já bych nedostal do jeho království. A když jsem v Kristovi, to je jeho zásluha, to je jeho dobrota, to je jeho rozhodnutí. A tím pádem to stojí pevně, když to zasloužím nebo nezasloužím, když jsem dobrý manžel nebo špatný manžel. Já jsem v něm. A on to vyhrál. On se rozhodl mě usměřit. Ve svém lidském těle podstoupil smrt, aby vás před sebou postavil svaté, bezposkorní a uhony. Svaté. A nejsem často na Slovensku, ale velmi, velmi často navštívím Prahu. A nevím, jestli určitě ví, spousta z vás tam někdy byl. A velmi rád mám Karlovy most. A tam jsou ty různé sochy a těch svatých různé. A lidi, někteří lidi se zastaví a modlí se před nějaké svatí, aby co dělal. A významné lidi v minulosti a často máme pocit, že ty významné lidi v minulosti, oni jsou svatí a někteří lidi dokonce si myslí, že oni jsou blíž k Bohu než my, takže když my se modlíme k ní, takže oni oslovují Boha a my nemáme přístup a oni to mají. Co je tady napsáno, že já jsem svatý, takže svatý Martin, svatý Peťo, svatá Jana, svatá Katia. My jsme všichni svatí, takže to znamená,
že můžeme přistoupit přímo k Bohu, že nemusíme se stydit, nemusíme se dívat dole, a takže co kdyby on něco zjistil, nebýt si jistý. Jestli jsem v něm, Bůh se dívá na mě skrze Ježíši a mě vidí jako svatý. Neuvěřitelné. Svatý. Jak by se stal, jak se jmenuješ ty? Miloš. Dobře, Miloš. Já, Miloši, a já jsem tě poznal během toho kázání. A rád bych, mám pár věcí, které bych chtěl s tebou probrat po programu. Takže jestli můžeš tady zůstat po programu, Míšo. Takže, dobře. Takže jdeme dál. Jak si myslíte, že Miloš se cítí? Nebudu se mu přímo zeptat, ale... Kdyby někdo tě oslovil a říkal, hele, jak si s tebou mluví po programu a neříká o čem, co má to na mysli? Co jsem špatně dělal, že? Můžeš, jak si ho pochválit a říct, že skvělé věci jsem pozoroval, nebo nějaké povzbuzení říct, ale jestli neznáme obsah, naše první reakce je, tak dostanu fácku. Že to bude špatné. A proč tak si myslíme? No, protože víme, že všechno není v pořádku. My známe sebe. Víme, že nejsme bezúhonní. Že jestli někdo zkoumá, najde chyby, najde hříchy, najde problémy. Ale Boží slovo, to je Boží slovo, říká, že když Bůh se dívá na mě skrze Kristovi, on mě vidí bezúhonní. Bezposkvrní. Takže on nevidí věci, které, hele, nemůžeš přistoupit ke mně. Samozřejmě otázka je, ale počkej, já stále jsou věci, které nejsou v pořádku a o tom budu mluvit později, ale ten text říká, že jsme bezúhonní před jeho tváří. Pokud ovšem zůstaneme pevně ukotvení ve věře, to znamená, že musíme skutečně věřit. Ale to, tam není napsáno, jestli naše výkon je hodně, nebo jestli jsme dokonalé. A ne, vy chylujete se od naděje evangelium, jež jste slyšeli. Takže to jsou tak úžasné věci, že ani nemůžeme úplně to uchopit. A jak by to bylo, kdybyste tyhle věci, které on říká o tom, Kristus ve mně, takže co mám, když mám Kristus ve mně? Kým jsem, když jsem v Kristovi? Co by se stalo, kdybych to přinesl do toho kruhu, kde prožívám stagnace? Třeba do... Jak to aplikujeme do práce? Nebo do vztahy, nebo do manželství? Nebo do přátelství? Protože Pavel říkal, že tohle je pravda. A jestli tohle je pravda, proč tak málo kdy to prožíváme. Samozřejmě můžeme mluvit o tom krásně ve sboru, v církvi a teologické věci to probrat, ale já si myslím, že Pavel chtěl, abychom to prožili. A nejen chápali. Prožil, že Kristus je ve mně, že já jsem v Kristus. To tajemství, on říkal, že jak si tě přines zrálé v Kristovi, takže proč tak často neprožíváme? A ten důvod je v tom textu, jestli čteme dál. A druhá kapitola. Chci, abyste věděli, jaký boj svádím za vás a za ti, kteří jsou v Laodikie, a za všechny, kdo mě osobně neznají. Toužím, aby byli povzbuzeni v srdce a splněni lásku, aby dospěli ve které bohatství, plné jistoty, porozumění a poznání Božího tajemství. A zase on to říká, Krista. V něm jsou skryté všichni poklady moudrosti a poznání. Toto říkám, aby vás nikoho nesklamal, a v mém příkladu je tam napsáno přesvědčivými řečmi. A já si myslím, že po slovensky máte napsáno Steve řeči. V originálu to slovo není úplně stívý. Je to falšné věci, které hodně jsou lákavé.
A právě proto v češtině je to, je to přeložené přezvědčený. Ale tam jsou nějaké lákavé věci, řeči, které může mě oklamat. A on se bojí, že oni budou oklameni. A ačkoliv jsem totiž tělem vzdálený, v duchu jsem s vámi a raduje se, když vidím vás řád a pevnost vaší víry v Krista. Když jste přijali Kristu Ježíši jako Pán, pak v něm tak žijte. Zapušťte v něm kořeny a budujete se na něm, posujete se ve víře, jak jste naučili, a s vděčností v ní rostete. A pak další věc. Dejte si pozor. Druhá věc. Aby vás někoho neusunul prázdnými klámen filozofii založený na lidské tradice, na principech světa a ne na Krista. Takže druhá věc. Prázdná a klamivé lidské filozofii. Takže oba dva jsou klamné věci, ale velmi přitažlivé věci. Že jsou přesvědčivé řeči, které někdy my říkáme k sobě. Máme přesvědčivé řeči. A to nás láká a nejednou nezůstaneme v Kristus a Kristus ve mně. Něco jiné nás stane a pak za chvilku slyšíme nějaké prázdné a klamnivé filozofie, ale zní to skvěle. Je to klamnivé. Dává to smysl. Má logiku, drží nějak dohromady. A pak tohle nefunguje a začínáme slyšet nějaké další přesvědčivé řeči. A potom najdeme nějaké další filozofie, nějaké logické postavení. A chodíme kolem Krista, ale ztratíme plnost v něm. A jestli Pavel říkal, že to existoval tam a že on se bál, že budeme chyceni do toho kruhu a ne a pak ztratit prožitek toho, co máme v Kristu. Já si myslím, že nestrátíme to, protože máme to, ale přestaneme to prožívat. A nemůžeme využít naše dědictví, nemůžeme to aplikovat, protože tyhle věci nás táhnou. A nebylo by to skvělé, kdyby tahle skutečnost, o které jsme mluvili, se stalo skutečným prožitkem v vašem životě. V těch různých oblastech. Jak by to ovlivnilo vaše život? A Pavel, kdyby on stál před námi dneska, by se soustředil na tohle. On by nepřinesl nějaký 10 tvořivých nápadů, nebo 4 a perfektní rady. On by říkal, musíme se vrátit ke koření. Nerozumíte, co to znamená, že Kristus je v tobě a že vy jste v Kristus. Nechápete to. To je ta skryté tajemství, které je klíč ke všem. A jestli jsme věřící. A jestli se učíme to aplikovat. A to je před námi tento víkend. Takže jak to aplikovat? To je první večer, to ještě nepozradím. Pokračujeme zítra, ale pokračujeme s nějakým základem. A co to znamená být v Kristus? A co to znamená, že já jsem v něm? Takže já bych chtěl, abychom teď na konci chvilku o tom přemýšlel. Já bych chtěl, aby dráho něco hrál na gitaru. A znovu bych chtěl jenom číst ten text, bych chtěl, abyste zavřeli oči a abyste se snažili to chápat. To je tajemství, to je skryté tajemství, které jenom svaté lidi, jako my, jsme schopni to prožít a přijmout. A já bych chtěl, abyste to chápali, že to je pravda. Takže jenom poslouchej to. Zavřenými oči, on je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. Vše v nebi a na zemi byl stvořením
To, co se vidí, i to, co se nevidí. Trůny i panství. Vlády i mocnosti. Skrze ně a pro ně bylo stvořené vše. A on přejde vším a jím všechno stojí. On, Ježíš, je hlavou těla církve. On je počátek a prvorozený z mrtvých, aby tak ve všem držel prvenství. Bůh se zalíbil všechnu plnost sloužit v něm a skrze ně se sebou smířit vše. Krví jeho kříže jim samým pokoj způsobil tomu, co je na zemi i na zemi, i na nebi i na zemi. I vás, které jste mu kdysi byli cizí a svým myšlenkama i zlými skutky nepřátelství, není již usměřil. Ve svém lidské tělo podstoupil smrt, aby vás před sebou postavil svaté, bez poskvrny a úhony. Toto tajemství bylo pro věky a pokolené skryté, nyní však bylo zjeveno jeho svatým. Jím, a to mezi pohání, že Bůh rozhodl svěřit bohatství toho slavného tajemství. Kristus je ve vás. To naděje slavy. Jeho kážeme ve vší moudrosti, napomínáme, učíme každého člověka, abychom každého člověka přivedl k dokonalosti v Kristu. Teď bych chtěl jenom, abyste chvilku se modlili potichu a reagovali na to, co se slyšeli v modlitbách. A vyjadřit nějaké vděčnost, přijmout to, co Bůh pro tebe dělal skrze Kristus. Pane, přiznávám, že stále to nemůžu uchopit. To tajemství je tak velká. A že Kristus, stvořitel světa, je ve mně. A Kristus, který vstal z mrtvých, je ve mně. A Kristus, který je nad veškeré mocnosti, je ve mně. A taky, že jsem v něm a tím, že jsem v něm, to znamená 100% smíření s tebou. To znamená, že já jsem svatý před tvou tváří. To znamená, že jsem bez ohoní, že jsem součástí tvé království, světla, že mám dědictví, které je obrovské, nepochopitelné. Ale přesto, pane, cítím, že často se vrátím do kruhu, kde prožívám frustrace a zklamání a nějak přesvědčuje v řeči a lidské filozofii mě táhne a nezůstanu v tobě. Pane, prosím tě, aby zítra a pozítří, aby otevřel naše oči, abychom chápali, jak to aplikovat, jak vzít toho, co říkáš o nás a přinést to do toho kruhu, těch kruzích, ve kterých jsme. A najít v tom sílu a
moci a řešení, vysvobození, které je o mnohem větší než naše chápání. A schopnosti. Takže, Pane, prosím tě, abys otevřel naše vnitřní zrák a oči, abychom to chápali, a budeme tě oslavovat, když se to stane. V jménu Ježíši. Amen.